Krásný ráno z Klimkovic, vy dva, co jste neviděli to minulé video, tak asi nevíte, jak to tady vypadalo, ale každopádně se ho můžete pustit. Stojím každopádně na druhé straně, směr na Olomouc, jedeme se otočit, máme 6:30, na 7:00 máme termínovanou vykládku, takže let's go. Já vás zdravím a vítám vás u našeho Dragvlogu. Dneska máme pátek 11. srpna. Ty vole, toto letí neskutečným způsobem. Prázdniny jsou za chvíli pryč. Jak jsem říkal, nacházím se v Klimkovicích, jedu... Ale, stopař. Jedu skládat Ostravu, 7 hodin. Brno, nejedu. Nebo jedu, ale... Až za pár hodin, doufám teda. Doufám z toho důvodu, že ještě nemám žádnou nakládku zpátky, tak snad tady nebudu stát nějak moc dlouho potom. Já až to bouchnu o rampu v Ostravě, 2-3 hodiny bude trvat vykládka, to už všichni dobře znáte, co mě sledujete. Poděkuju borcovi, protože mi uhnul do levýho pruhu, aby mi usnadnil najetí. Parádní práce. Takže tady 342 se otočíme, letíme zpět. Konečně jsem se zbudil a slunečno, úplně jasná obloha, bez jediného mráčku. Takže jako skvělej start. Má být teplý víkend, něco kolem 30 stupňů, proto budu betonovat celý víkend plot. Už švagrový. A ještě dneska budu dělat stream na Twitchi, v sobotu možná taky, a ještě stream na YouTube a v neděli možná taky stream na Twitchi. Takže bude to asi hodně zajímavý víkend. Raději mrtvý než druhý. A proto jedu 70. To je debilní nápis, ty vole. Tak, odvírejte to. Jedeme za 4 minuty 7. Roman jako vždy, vole, přesný jak švýcarský hodinky. Co jsi čekal? Tak pojď. Pozor, ale dneska tady hodně prázdno. Ale ne to tím, že dneska to mám na 7 hodinu, a když to mám na tu 9, tak už tady je docela dost kontejnerů a dalších aut na vykládku. Ta 7 je přece jenom lepší, no, tak uvidíme, jak jim to tady bude. Kde mám to háčko? Jo, tady. Dobrý. Složeno, 9 hodin 20 minut. Čau. 2 hodiny 20. No to prostě vychází furt stejně. Kolem těch 2,5 hodin vykládka. A jedu nakládat. Původně jsem měl nakládat tady v Ostravě. 9 tun, ale problém je takovej, že ta nakládka je až po 13. hodině, což samozřejmě dneska jízda do 17. hodiny, takže do toho se úplně jako pouště nebudeme. To ne. Nedostal bych se domů a přijel bych až v sobotu, protože od 17. do 21. je zákaz a já už bych pak neměl výkon, takže na to kašleme, ale kolega, tady je tak blbej ten výjezd. Kolega našel nakládku v Pržně. Pržno je, když pojedeš z Frýdku Místku dolů, já jsem tam přes něj jezdil jako na Frýdland nad Ostravicí. Takže kousíček pod Frýdkem Místkem, mají to připravený a můžeme tam jet. Nakládat tam budu 9 palet 7 tun, nebo 6,9 tuny, takhle nějak. A veze se to v pondělí do Plzně. A ještě je dost velká pravděpodobnost, že bude třeba cestou nějaká překládka. No a to už je... Olomouc, Prostějov, Brno, Jihlava, Humpolec, někde tak. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tady by to mělo být připravený, mělo by to být ready, tak já doufám, že se to hned nabouká. Palety by měly mít rozměr metr na 75, tak nějak
700-800 kg jedna paleta, takže by to šlo snad i zezadu, že by mi to tam sázal na čelo, já si to tam budu paleťákem zatahávat, takže by ta nakládka nemusela trvat ani tak dlouho. Uvidím, jak to tam bude vypadat, tu firmu neznám. Tady máme taky rozkopáno, kousíček před Friedlandem na to stravicí 30, krásná práce. Nečekal jsem nic jiného, že jo. Ale zase s příchodem zimy nám tady to všechno skončí, nebo aspoň převážná většina z toho. Což radši jako ať je rozkopaná komplet celá republika, křížem krážem, ale ať je teplo. Jsem trošičku nasral možná všechny vyznavače zimy, ne? Jestli já protihlukovka, jasně, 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 tak jedeme, hoši, ale... Tady se dneska nemaká v pátek. Co je to tady za morálku? Do Bašky jsem jezdil taky skládat poměrně často, když jsem jezdil pro spedici. Počkej, počkej, Romane, tady to někde bude doleva, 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 doleva. Kde, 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 kde? Pojeď, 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 teď už tam nevidím. Tebe jsem ještě viděl, ale jak tam jede osoba. Ne, cyklista, ale to stihneme. A tady už pojedeme levá. Levá, pravá seno, sláma. Tady by to mělo být. No jo, je to tady. Nekecali. Tak je to tady, hoši. Pojďme. Otvor bránu, lebo ho rozbijem. Písku, neštěkej na mě. Co ti dělám? Já tady mají ruční závoru, to mě vždycky baví. Teda se trošičku vždycky bojím, jestli mi to paní nepustí na palici. Tak hned tady vpravo, čověče. Jste tady nějaký, máme, hele, ještěrka je venku, hoši, správně. Jo, to jsou tady ty malý palety, nebo ne? Nevím, uvidím. Takže tady to není. Vědí o co go, ale je to hala vedle. Musím vycouvat, paní mi musela znovu otevřít závoru. Protože musím couvat do výjezdu. Jinak jsem v kosočtverečku. Tak. Kde to tady máte, borci? Tady někde vpravo, jo, mi říkal. Jo, už mi ukazuje. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Kde tady to? Tohle je moje. Nachystáno. Excelent. Tady dám ještě jednu. Odchod. Hezký víkend přeju. Tak co už mi má rád ten pes aspoň? Oni ho zavřeli. Říkali, hele, pojď, ten tě bude provokovat, vole, zbytečně. Pojď si radši zalez domů. Stejně začíná svítit, vole. Tady se budeš mi nejlíp. A měl pravdu. Co ten sloup, necháme jim ho tady? Vypadá to, že jo. No a máme 10:30, 8 minut k tomu. Vyrážíme na Prágl. No a máme to něco kolem 400 km. Takže jako máme co dělat. Do toho ještě přijde pauza. Takže se na to samozřejmě. Stále je tady 60, stále je to tady rozrubaný, podívejte se na to, jak to tady vypadá. Borci, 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 a tady už je to hodně dlouho, ale fakt jako kurevský dlouho. No dobré, no, dobré, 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 ale já teď pospíchám, vole, už máme po 11. hodině a já to jako ještě kousek cesty mám, takže ještě před sebou mám pauzu a tak dále, takže já potřebuji letět, já potřebuji jet jako furt 160 nejlépe. Tak let's go, pojďme, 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 pojďme tady, jako nebudeme se tady moc jako zdržovat. Jdeme, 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 pojď. Kolego, není ti to trapný, co to vezeš na tom platičku? Jak jako kamiony? Co tohle je? Člověk by se tady strhnul, pak vidí toto. A ne, tohle to nepotřebujeme při pátku. Máme pravý poledne a totálně zadělaná D46 směr Brno. Totálně. Já to rozumím tomu, je to tady zúžený do pravýho pruhu, ale kam jedete všichni, ty vole, v poledne? Na obědy?
Polovina národa má dovolenou, no. Dobré. V pohodě. Akorát, že moc Čechů tady není. Krom toho kamionu přede mnou, ty vole. Rakušák, Ital, Poláci, Holanďani a tak dále, no. Tady se to zastaví v Brně. A byl tady jeden jediný frér s osobákem, který použil varovky, ty vole. Já tady to nechápu. Pro mě to je automatika. Já už to mám tak naučený. Těch 15, 16, 17 let, ty vole. Že jakmile se někde něco přibrzdí, jedno jestli to je dálnice, rychlostka, okrska, první třída, druhá třída, vole, automaticky zapírám varovky, ty vole. Kurva, však musí být vidět. Tady přece každý neoponuje 100% pozorností a bdělostí. A když vidí ty varovky, tak jako ví hned, že se někde něco děje, ty vole. Nerozumím, ty. Nevím. Tak pojďme, Hošani. Roman potřebuje domů, Roman pospíchá, pojď, půl druhý, jedem. Pauzu mám za sebou. Udělal jsem pauzu na 208. Dal jsem si jídlo. A můžeme valit, jako. Pěkně to tady vybagrovali. Hezká práce, Hošani. Ale jedem. Musíme minout tady ten sjezd 194, pak po 190 to bude takový jako hutnější materiáleček, ale už bychom jako neměli takhle poposkakovat, ale už by to mělo třeba 60 k tomu 190. exitu jet a pak už vyfálíme pryč. Jenom doufám, ty vole, že se na D1 nic nestane směr Praha. A jo, ty vole, teď já vlastně ještě zapomněl, že to tady blokuje ten sjezd. Tam je ještě rozhrubáno na 194. směr na Vídeň, ty vole, já jsem se to zapomněl. Dobrý, je to, sjezd už máme na dostřel. Já jsem chtěl říct, střel už máme na dosjezd. Dobré. Tak pojď. Ok, potřeba bych se dostat do toho levýho teďko. Ale to není jako už tak strašný. Tak jako bylo to tady podstatně horší. Zrovna když jsme potřebovali tady sjezd na 194. jako na Vídeň, že jo. To bylo úplně příšerný, ale tak jako doba je dobrá, že jo. Máme půl druhý, takže to je stále jako půl druhý a pár minut tomu. Takže to je stále jako pecka. A já to tady nebudu prasit přes tu plnou žlutou čáru, že jo. Protože tady je provoz tom levým a ještě mi tady někdo trefí a Roman to všechno odsere. Ale ne. No, ještě kousek. Oni s tou dodávkou, jeď. Ty vole, ty ho objedeš, co děláš? Val. Tak. A pozor, vole, Polák. A pozor, ty vole, a pozor, teď to bude neštěstí. Jaj. Ty vole, bez blinkru, jo? Děláš si kozy. Koště, ty vole. Nebudeme se rozčilovat. Jak nevěděl, ne? Ty vole, máme doleva. Nebo máme doprava. Co mám dělat? No, ty vole, to, co jsi měl jediný udělat, vole, si neudělal. Blinker.